Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer. Vítám vás při poslechu pravidelných zpráv studia Berlín Svobodného rádia. Omlouvám se za malinké zdržení a přejdeme hned k dnešním tématům. Proti vůli Francie německý kancléř Scholz trvá na plynovodu ze Španělska. Německo tak to hrozí sousedním zemím zastavením vývozu elektřiny. Proč? Protože Německo má svůj vlastní problém s elektřinou. Britské banky, tak ty se inspirují Jižní Afrikou. Připravují se totiž na možné výpadky elektřiny v Londýně. Maďarsko má zpoždění v placení za ruský plyn. No, na východě Německa se masivně protestuje. Velké protesty zažívá Německo především v bývalém východním bloku. Policejní odbory v Německu zakázaly nasazování vojáků na demonstrace. Podíváme se taktéž na problém s plynovody Nord Stream. Americký ekonom Jeffrey Sachs. Tak ten se k sabotáži plynovodů vyjádřil tak, že USA možná spolu s Polskem jsou zodpovědné za úniky z potrubí. Vážná rizika pro finanční stabilitu, to je sektor bankovnictví, Credit Suisse a Deutsche Bank jsou v problémech. Ztratil německý minister hospodářství Habeck kontrolu nad ministerstvem hospodářství. Částečně si za to může sám. Habeck si nyní stěžuje na takzvané měsíční ceny plynu. Tím se zavírají poslední dveře míru. Zelenský totiž dekretem zakazuje jednání s Putinem. No a připravte se na pomoc při katastrofě. Evropská komise očekává v zimě výpadky proudu. Obchod za 35 miliard. Von der Leyenová odmítá nadále poskytnout informace o smlouvě na očkovací vakcíny. Gazprom, Rusko opět dodává plyn do Itálie. No a poslední zpráva, kterou si řekneme, tak se bude týkat ropy. Ministři OPEC Plus se dohodli na snížení produkce o 2 miliony barelů denně. Země OPEC Plus, jako Saudská Arábie a Rusko, omezili těžbu ropy. No a co to pro nás znamená? Znamená to výrazné zdražení cen. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer. Proti vůli Francie německý kancléř Scholz trvá na plynovodu ze Španělska. Kancléř Olaf Scholz prosazuje výstavbu plynovodu mezi Španělskem a Německem. Geograficky je výstavba ale složitá. Plynovod by musel jít přes Francii. Macron německé plány vehementně popírá a, jak se lidově říká, háže do tohoto projektu Němcům vidle. Kancléř Olaf Scholz trvá na výstavbě plynovodu přes Francii, který chtějí Španělsko a Německo. Evropská unie se musí ještě těsněji propojit, pokud jde o dodávky energie. To řekl Scholz v rozhovoru pro španělský list Elpa ve středu před konzultacemi německo-španělské vlády. Zejména napojení Pyrenejského poloostrova na evropskou plynovodní síť by bylo pro nás všechny velmi důležitým krokem. Proto se zasazuje o výstavbu plynovodu MidCat, zdůraznil německý kancléř. Francouzský prezident Emmanuel Macron zatím stavbu ropovodu odmítá. Mimo jiné proto, že se obává konkurence francouzských jaderných elektráren a LNG terminálů. Portugalsko a Španělsko mají několik terminálů LNG, přes které lze LNG vykládat. Plynovod MidCat by však měl v budoucnu přivádět vodík nebo i vodík do střední Evropy.
Scholz také odrazil španělské požadavky na dalekosáhlé uvolnění fiskálních pravidel Evropské unie. Můj dojem je, že předchozí pravidla se osvědčila právě proto, že prokázala vysokou míru flexibility v době krize, řekl. Spolková vláda v létě představila své představy o omezeném dalším vývoji evropských dluhových regulací. Scholz se poprvé setkal s premiérem Pedrem Sanchezem, a to dnes odpoledne v A Coruně na severozápadě Španělska. Kancléř na konzultacích v německo-španělské vlády doprovází mimo jiné vicekancléř Robert Habeck, ministr financí Christian Lindner, ministryně zahraničí Annalena Baerbocková a německá ministryně obrany Christine Lambrechtová. Během rozhovoru se projednávají nebo projednávali i plány na společný systém protiraketové obrany pod německým vedením, jak uvedla německá velvyslankyně ve Španělsku Maria Margaret Gose v rozhovoru pro rozhlasovou stanici Cadena Ser. Španělská vláda však popřela, že by toto téma bylo na pořadu dne. Gose řekla, že mezi dvěma členskými státy na to již proběhly rozhovory na takzvané nízké úrovni o připojení Španělska k této iniciativě. Zpátky k plynovodům. V opačném směru už plynovod existuje. Německá energetická skupina RWE dodává americký zemní plyn do Maroka přes Španělsko. Obchodní vztah je zcela legální, ale setkal se samozřejmě s kritikou na pozadí nedostatku plynu v Evropě. No a my jsme o tom zhruba před měsícem taktéž informovali. Za současných okolností je dohoda politicky velmi citlivá. Zároveň ale ukazuje masivní vzájemné závislosti mezi státními aktéry a producenty surovin. Německo hrozí sousedním zemím zastavením vývozu elektřiny. Německo má totiž svůj vlastní problém s elektřinou. Největší německý provozovatel sítě varuje, že Německo by mohlo v zimě přestat vyvážet elektřinu. To by dostalo další země Evropské unie pod obrovský tlak. Vedoucí pracovník největšího německého provozovatele rozvodné sítě varoval, že Německo bude možná muset tuto zimu omezit vývoz elektřiny do Francie a dalších zemí, aby se zabránilo zhroucení německé energetické sítě. Hendrik Neumann, technický ředitel Amprionu, největšího ze čtyř německých provozovatelů elektrické sítě, řekl listu Financial Times, že i dočasné zastavení exportu elektřiny by mohlo být nutné jako poslední možnost, aby se předešlo nedostatkům elektřiny a dalším překážkám. Takový scénář je však spíše otázkou hodin než dnů. Německý management energetické krize je v zahraničí stále častěji kritizován. Některé státy Evropské unie tvrdí, že ochranný štít ve výši 200 miliard eur oznámený minulý týden pro německé společnosti a spotřebitele hrozí podkopáním evropské soudržnosti. Protože Německo využívá svou ekonomickou sílu k ochraně vlastních rozpočtů způsobem, který by se jiné země nemohly dovolit. Nejenže se občanům ostatních evropských zemí dostává pomoci méně, ale zvýšená poptávka způsobená německým ochranným štítem žene ceny energií pro všechny. To znamená, že Německo opět způsobilo další mimořádné zvýšení cen energií. No a Francii hrozí německý zákaz vývozu elektřiny. Německo nyní také hrozí, že v případě nouze zastaví vývoz elektřiny. To je nebezpečí, protože jakýkoliv výpadek nebo snížení německého exportu elektřiny by mohlo prohloubit výpadky dodávek ve Francii, kde je téměř polovina z 56 jaderných elektráren stále mimo síť kvůli náhlým údržbářským pracím. A já jen připomenu, že tyto údržbářské práce byly zanedbány v době koronavirové krize.
Francouzská vláda naléhá na státního dodavatele energie EDF, aby do zimy restartoval všech 32 jaderných reaktorů, které byly v létě odstaveny kvůli údržbovým pracem a problémům s korozí. Od ledna do března Francie dovezla z Německa 6000 gigawatthodin elektřiny. To odpovídá 5% celkové produkce elektřiny v zemi v tomto čtvrtletí. Podle think tanku Fraunhofer ISE a je to pětinásobný nárůst oproti stejnému období loňského roku. Německo je již léta čistým vývozcem elektřiny. Loni podle regulátoru sítě prodal do jiných zemí o 17 400 gigawatthodin více elektřiny, než dovezl ve srovnání s 18,5 tisíci gigawatthodinami o rok dříve. Největšími odběrateli německé elektřiny byly Francie a Rakousko. Očekáváme velmi napjatou situaci v nadcházející zimě, řekl Neumann listu Financial Times a dodal, že energetická krize způsobená konfliktem na Ukrajině je jen jedním z několika překrývajících se problémů. Mezi další problémy patří odstavení francouzských jaderných elektráren a přerušení dodávek uhlí kvůli nízké vodě ve velkých řekách. Dortmundská společnost Amprion loni dosáhla tržeb 2,6 miliardy eur a provozního zisku 216 milionů eur. Společnost, většinově vlastněná konzorciem německých pojišťoven a penzijních fondů, provozuje rozvodnou síť a rozvodny v západním Německu, průmyslovém srdci největší evropské ekonomiky. No a Německo má svůj vlastní problém s elektřinou. Neumann dále uvedl, že nesouhlasí s německým ministrem hospodářství Robertem Habeckem, který v červenci tvrdil, že země nemá problémy s elektřinou. Cituji, pokud by tomu tak bylo, vláda by po nás nepožadovala, abychom v zimě provedli speciální analýzu trhu s elektřinou, říká Neumann. V důsledku tohoto vyšetřování se vláda rozhodla letos odložit plánované uzavření dvou ze tří zbývajících jaderných elektráren v zemi. Neumann vyzval, aby všechny tři jaderné elektrárny zůstaly v provozu, protože stále není jisté, jak napjatý trh bude. Cituji, mohu říci jen to, že tři jaderné elektrárny jsou lepší než dvě. Poukázal však na to, že Amprionův pohled byl technický, ignorující politické a ideologické aspekty. Spolková vláda musí vyvodit politické závěry a převzít politickou odpovědnost. Německo také trpí regionální nerovnováhou ve výrobě a spotřebě elektřiny. Mnoho větrných elektráren se nachází na větrném severovýchodě země, zatímco velká část průmyslu náročného na energii se nachází na jihozápadě, kde stále více chybí výrobní kapacita. To může vést ke geografické nerovnováze mezi nabídkou a poptávkou, protože provozovatel sítě může mít potíže se směrováním elektřiny z jednoho regionu do druhého. Obvykle se taková nerovnováha napraví uvedením více uhelných a plynových elektráren do provozu v jižním Německu, ale dostupná kapacita nemusí tuto zimu stačit. V takové situaci by Německo mohlo být podle Neumanna nuceno omezit svůj vlastní export. Nyní se podíváme do Velké Británie, protože britské banky se inspirují Jižní Afrikou. Banky se připravují na možné výpadky elektřiny v Londýně a mají skutečně zajímavé postupy. Některé z největších světových bank přehodnocují své pohotovostní plány, aby se letos v zimě ochránili před možnými výpadky elektřiny. Výpadek by mohl mít obrovské následky.
Některé z největších světových bank revidují své pohotovostní plány pro případ možného výpadku elektřiny v Londýně právě tuto zimu. Podle agentury Bloomberg různé finanční instituce pravidelně vedou společná jednání a zvažují plány, například na podporu práce z domova. Podle obchodního sdružení pro sektor bankovnictví a finančních služeb Spojeného království UK Finance, které jednání koordinuje. Podle UK Finance se diskuzí účastní britské finanční instituce, stavební spořitelny a manažeři poboček zámořských bank. Finanční instituce také studují zkušenosti z Jižní Afriky, kde jsou výpadky proudu součástí každodenního života. Všechny společnosti bez ohledu na velikost jsou velmi znepokojeny. To řekl v rozhovoru Andrew Rogan, vedoucí oddělení UK Finance. Není žádná panika, ale ujišťujeme se, že máme vše pod kontrolou. Spojené království se připravilo na několik dní chladného počasí a klesajících zimních teplot vedoucích k možným organizovaným výpadkům proudu. To znamená, že největší finanční společnosti potřebují komplexní pohotovostní plány, jak řekl Rogan. No a výkonný ředitel JP Morgan Chase tento měsíc uvedl, že společnost má podle agentury Bloomberg zavedeny nouzové plány pro všechny své provozy. Kanceláře disponují záložními generátory a je zde také možnost dočasně přemístit zaměstnance do jiných zemí v případě nouze v zemi jedné. Podle Rogana mají velké společnosti generátory a pomocné zdroje energie, které je dokážou napájet maximálně 72 hodin. Hledají také místa mimo pracoviště v Londýně, Essexu, Surrey a jinde, která by mohla být potenciálně ušetřena místních výpadků elektřiny. Zkušenosti z jednání s covidem a možným nepříznivým počasím znamenají, že společnosti jsou dobře připraveny. Krize také podle agentury Bloomberg nutí banky snížit svoji závislost na fosilních palivech. Společnost E-Energy, která spravuje energetickou strategii pro několik stovek budov v londýnském městě, zaznamenala v posledních třech měsících obrovský nárůst finančních institucí, které se snažily dosáhnout takzvané nuly uprostřed problémů na energetickém trhu, jak uvedl generální ředitel skupiny Harvey Sinclair. Datová centra, klíčový prvek finančního sektoru, také zajišťují jejich ochranu. Telehouse Europe, který spravuje servery pro více než 800 zákazníků, včetně bank a pojišťoven, na pěti místech v londýnských Docklands posílil svůj krizový management a je v neustálém kontaktu s dodavateli paliva. No a pohledem na Jižní Afriku. Banky ve Spojeném království se také zaměřují na Jižní Afriku, zemi s bohatými zkušenostmi s výpadky elektřiny. Podle Stuarta Spencera, generálního ředitele Investec, přední anglo-jihoafrické mezinárodní banky nainstalovala Investec South Africa od roku 2008 několik systémů nepřerušitelného napájení a záložních dieselových generátorů, především k ochraně datového centra na místě. Společnost má najaté tři elektrotechniky na místě v Johannesburgu a má dieselové generátory pro pokrytí celodenních výpadků proudu. Předběžné testování systému je klíčové. Datové centrum je klíčové pro přežití banky, řekl Spencer v rozhovoru pro Bloomberg. Pokud klimatizace vypadne, servery se mohou přehřát a nekontrolovatelně vypnout, a což je noční můrou, a samozřejmě noční můrou je jejich znovu spuštění. Maďarsko má zpoždění v placení za ruský plyn, nicméně situace není vůbec tak špatná, jak zní. Maďarsko bude muset za plyn dodávaný Ruskem
platit později. Skutečnost, že Rusko je tak vstřícné vůči Maďarsku, tedy zemi Evropské unie a NATO, je považováno za velmi neobvyklé. Maďarsko bude v budoucnu schopno platit později jen část plynu, který nakupuje od Ruska. Odklad dílčích částek se zpočátku prodlouží na 6 měsíců, jak uvedl v diskuzi s novináři maďarský ministr hospodářského rozvoje Márton Nagy. Odložená platba se týká částek, které překračují blíže nespecifikovanou základní cenu v důsledku současných masivních cenových výkyvů na trhu. Tolik tedy Nagy. No, pro nadcházející zimu to znamená, že Maďarsko nebude muset prozatím dávat k dispozici žádné další prostředky na dovoz ruského plynu, a to ani v případě zdražení. V pondělní diskuzi na pozadí, o které v úterý informovala média, Nagy poprvé připustil, že Maďarsko nedostává slevu na dovoz ruského plynu, ale vesměs platí cenu na spotovém trhu. Skutečnost, že Rusko částečně odkládá platby za dovoz plynu zemi Evropské unie a NATO, je považováno za neobvyklé. Maďarský premiér Viktor Orbán udržuje po léta dobré vztahy s ruským prezidentem Vladimírem Putinem. Zatímco Moskva přerušila dodávky plynu mnoha západním zemím, loni v létě přislíbila Maďarsku další dodávky. Komentátoři v Budapešti se nyní ptají, jakou protihodnotu Moskva očekává od Orbána za takto preferenční zacházení. Maďarsko dosud v Evropské unii podporovalo rozhodnutí o sankcích proti Rusku, která musí být přijata jednomyslně. Od léta však Orbán unijní sankce proti Rusku blokuje. V příštích několika týdnech chce maďarský šéf vlády pomocí dotazníku přimět obyvatele, aby se v otázce sankcí vůči Rusku sami vyjádřili. A nyní se vrátíme zpět do Německa, protože zejména na východě Německa se masivně protestuje. Velké protesty zažívá Německo především v bývalém východním Německu. V několika východoněmeckých městech opět vyšly do ulic tisíce lidí. Demonstrovali mimo jiné proti spolkové vládě, proti ruským sankcím nebo inflaci. V několika východoněmeckých městech v pondělí vyšly do ulic tisíce lidí. Demonstrovali například proti spolkové vládě, inflaci, válce na Ukrajině nebo i koronavirovým opatřením. Na demonstraci v Durinské Géře požadovalo podle prvních policejních zpráv kolem 10 000 lidí ukončení sankcí proti Rusku. Pochodu se zúčastnila i hlava místní AfD Björn Höcke. No, na protidemonstraci se předtím sešlo 370 lidí. V Lipsku se zase konala demonstrace pod heslem Za mír, svobodu a sebeurčení. Heslem hnutí takzvaných Querdenker. Počet účastníků se podle policie pohyboval v dolním čtyřmístném rozmezí. Přesný počet nechtěli uvést. V Drážďanech se odehrálo několik demonstrací. Už v neděli se tam po výzvě malé strany Freie Sachsen pohybovalo kolem 1400 lidí. No a demonstrace probíhaly také v dalších východoněmeckých zemích. Například v Braniborsku byly i další demonstrace. Jak uvádí veřejnoprávní německá RBB, ve Frankfurtu nad Odrou a v Chotěbuzi se zúčastnilo demonstrací až 2000 lidí. Podle RBB bylo v zemi oznámeno více než 40 protestních shromáždění. V Berlíně zhruba 1400 lidí sledovalo výzvu k protestu levicových skupin, které také demonstrovaly proti dodávkám zbraní, sankcím proti Rusku a zbrojení.
Z Mecklenburska předního Pomořanska policie nahlásila 15 demonstrací s celkem více než 7 000 účastníky v hlavním městě spolkové země Sasko-Anhaltsko Magdeburgu bylo podle policie kolem 2 700 demonstrantů. No a mnozí se také zúčastnili pondělních demonstrací na Dni německé jednoty. V posledních týdnech se pondělí stále více rozvíjí v den protestů. Zvláště velký počet akcí se konal nyní v Braniborsku a Berlíně na Den německé jednoty. Na tento den se v Braniborsku a Berlíně konaly četné takzvané pondělní demonstrace. Posluchači je znají pod názvem Montagsspaziergänge. Většinou šlo oficiálně o vysoké ceny energií, ukrajinskou válku a koronavirovou politiku. Jak v úterý informovala policie veřejnoprávní RBB, jen v Chotěbuzi bylo v pondělí večer napočítáno kolem 2 000 účastníků. Ve Frankfurtu nad Odrou už v pondělí ráno proběhla demonstrace, no a podle odhadu reportéra RBB se účastnilo 1500 až 2000 lidí. Ovšem jsou to odhady reportéra veřejnoprávní televize německé. Některé z nich lze podle pozorování přiřadit k takzvané říšské scéně. Dalších 1000 lidí se podle policie sešlo ve Wittenberg v Prignitz, v Oranienburgu a jich bylo kolem 420 a v Postupimi kolem 60. Protestovalo se také v dalších 35 městech Braniborska a podle braniborské policie bylo v ulicích kolem 10 500 účastníků. Podle policejních odhadů vyšlo před týdnem při demonstracích v Braniborsku do ulic kolem 13 000 lidí, týden předtím v celé zemi kolem 7 500. Podle policie se největší demonstrace v Berlíně přesunula z Postupimského náměstí na Bebeplatz v Mitte, no a policie napočítala až 1400 účastníků a hlásila ojedinělé potyčky s ublížením na zdraví a jednotlivá zatčení. Z velké části ale demonstrace proběhla hladce, jak uvedla policejní mluvčí. Aliance převážně levicových skupin svolala protestní pochod pod heslem Vytápění chléb a mír, protest místo mrznutí. No a plakáty s nápisy Dodávat zbraně? Ne. Nebo Stop ekonomické válce a zbrojení a Lidé proti sankcím byla vidět loga DKP a antifašistické akce. Člověk nechce dovolit, aby 100 000 lidí přišlo o své domovy kvůli nesprávným rozhodnutím spolkové vlády. To řekl Uwe Hicks, který demo na místě zaregistroval. Chceme v této zemi sociální politiku. A já k tomuto příspěvku jen dodám, že opět se děje v Německu to, co se tady dělo před rokem a i před 2 lety, zejména v letních měsících, že se spojuje jak pravice, tak levice, mají společného nepřítele a tím je německá spolková vláda. Zajímavá zpráva přišla od policejních německých odborů. Ti totiž zakazují nasazování vojáků na demonstrace. Než tedy sdělím tento příspěvek, tak jen připomenu, že od roku 2020, od konce roku 2020 je možné nasazovat na civilní obyvatelstvo za určitých zákonných podmínek v Německu i armádu. Ale větší podrobnosti si řekneme nyní. Německé policejní odbory odmítají snahy spolkové vlády rozmístit Bundeswehr na nasazení proti civilnímu obyvatelstvu. Nemělo by docházet k militarizaci vnitřní bezpečnosti v Německu, zdůrazňují policejní odbory na svém webu a kritizují politické plány na změnu základního zákona.
Stávající ustanovení základního zákona, přímo článek 35 odstavec 2 a 3, 87a odstavec 4 a zákona o bezpečnosti letectví umožňují přivolat členy Bundeswehru na podporu policie v případě katastrof a teroristických útoků. Co se týče nasazení při katastrofách, vnitřní a vnější bezpečnost musí být zaručena různými způsoby s výhradou specifických požadavků, příslušnými a vhodně vycvičenými a vybavenými silami, jak pokračují policejní odbory. Nemělo by se stávat, že spolkové státy dostanou takzvané levné ochranáře objektů, aby ulevili svým personálním rozpočtům. Vnitřní nasazení Bundeswehru není řešením stávajícího nedostatku policejního personálu. Princip musí zůstat Bundeswehr pro vnější bezpečnost, policie pro vnitřní bezpečnost. Žádné další úkoly nemá podle Bundeswehru ani velitelské územní úkoly Bundeswehru, které bylo nově, to je oddělení nebo ono oddělení, které bylo nově zřízeno v červnu. Na dotaz deníku Epoch Times mluvčí Bundeswehru v Kolíně nad Rýnem zdůraznila, že povinnosti civilní obrany a kontroly katastrof zůstávají nezměněny. Stejně jako v minulosti mohly být síly pro národní krizový tým k dispozici velmi rychle nad rámec ryze vojenských úkolů, například v případě povodní nebo pandemie. Se vznikem nového velení není zamýšleno ani zvýšené využití Bundeswehru v civilní ochraně a nemění se ani právní základ pro rozmístění jednotek vnitrostátně. No a Bundeswehr neposkytl žádné informace o personální síle této nové, řekněme, síly. Mluvčí označila skutečnost, že by mohla být použita při demonstracích za špatnou. Podobně se vyjádřil dokonce i sám německý kancléř Olaf Scholz. Přinejmenší důrazně popřel použití střelných zbraní proti demonstrantům. Cituji, nikdo v této zemi nemá v úmyslu střílet do demonstrantů a každý, kdo šíří takové hororové příběhy, je špatným propagandista. Mohu-li to říci zcela jasně. To řekl v polovině srpna tohoto roku na setkání občanů v německém Neuruppinu. Mluvčí v této souvislosti odkázala na článek 35 odstavec 1 základního zákona, který zavazuje všechny spolkové a státní orgány k vzájemné správní pomoci. To zahrnuje podporu civilní ochrany. Odstavec 2 článku navíc umožňuje nasazení Bundeswehru v případě přírodních katastrof nebo zvlášť závažných havárií. Pomoc při katastrofách na podporu spolkových zemí na jejich žádost v jednotlivých případech. Celkově základní zákon stanoví úzké limity pro použití armády v Německu. No a spolkový ústavní soud stanovil tyto úzké limity v rozsudku ze dne 3. července 2012. Upozorňuje na to policejní odbor ve svém příspěvku. Soudci z Karlsruhe tehdy schválili použití vojenských prostředků v boji proti teroristickým útokům ve vzdušném prostoru. Použití specificky vojenské obrany by však mělo být až krajním řešením. Odbory to vnímají jako jasný mandát pro politiky, aby dalším personálním škrtem neohrozil funkčnost policie. Katastrofální výjimečná situace nesmí být způsobena nedbalostí nebo úmyslně. No a verdikt soudce je tedy žádoucím realistickým posouzením rozdílných dovedností policie a ozbrojených složek, jak shrnují odbory. No a podle kolínské mluvčí má armáda v současnosti, tedy ta německá, celkem přes 183 tisíc vojáků. Mluvčí nechtěla potvrdit, že budou nasazení schopné jen omezeně, protože ve velkém množství chybí munice.
Jeden ze zasvěcených řekl pro deník Epoch Times, že do munice bude třeba investovat asi 12 miliard eur, aby byla armáda funkční. Mluvčí také popřela, že by vojáci postrádali zimní oblečení s tím, že takové informace jsou zavádějící a špatné. Každopádně německá vláda jako taková nasazení Bundeswehru přímo na civilní obyvatelstvo podporuje. A podíváme se na chvilku do Ameriky, protože americký ekonom Jeffrey Sachs prohlásil, že USA možná spolu s Polskem jsou zodpovědné za úniky z potrubí. Americký ekonom vidí odpovědnost za úniky z plynovodů Nord Stream 1 a 2 ve Spojených státech. Byla to akce Spojených států, možná i Spojených států a Polska, říká v rozhovoru pro zpravodajský portál Bloomberg. Za úniky v plynovodech Nord Stream 1 a 2 jsou zodpovědné USA, řekl zpravodajskému portálu Bloomberg americký ekonom Jeffrey Sachs. Sachs si je jist, že sabotáž dvou linek potrubí byla akcí USA, možná také USA a Polska. Jako důkaz uvádí existující radarové sledování, ukazující několik amerických vojenských vrtulníků vznášejících se nad oblastmi plynových potrubí, které později ukazují vykazují poškození. Vojenské vrtulníky pronikly do námořní zóny Dánska a švédské ekonomické zóny, přestože jsou umístěny v Gdaňsku. Sachs také jako důkaz uvádí prohlášení nebo hrozby, které dříve učinila americká administrativa ohledně ukončení projektu Nord Stream 2. Sachs podle vlastních vyjádření není se svým podezřením sám. V rozhovorech mu mnoho dalších řeklo, že považují Spojené státy za odpovědné za akt sabotáže proti dvěma plynovodům. Lidé, se kterými jsem mluvil po celém světě, si myslí, že to USA udělali, říká Sachs. Mezitím si i Brusel a Berlín jsou jisti, že útoky na plynovody byly sabotáží. Kdo zatím stojí, je ale zatím zcela otevřené. Podezření vůči USA jako strůjci a možná i jako výkonnému orgánu jsou stále hlasitější. Dánské a švédské úřady vytvořily zvláštní komise, které mají věc objasnit. Spolková vláda jednoznačně za sabotáž plynovodu označuje samozřejmě Rusko. A nyní se podíváme do bankovního sektoru, protože je na snadě, že se nám zde bude opakovat rok 2008, tentokrát by to mohlo být ale mnohem horší. Vážná rizika pro finanční stabilitu. Credit Suisse a Deutsche Bank jsou v problémech. Já jen připomenu, že to byla Deutsche Bank jako jeden z hlavních hráčů, která v roce 2008 nesla hlavní vinu na tamních problémech. Vzhledem k hrozící hospodářské krizi se stále více evropských bank dostává pod tlak. Krize by se mohla stát dokonalou bouří. Akcie velké švýcarské banky Credit Suisse v pondělí klesly na historické minimum, jak uvádí portál Capital. V pátek akcie uzavřely na 3,97 švýcarských franků, ale najednou měly hodnotu pouze 3,55 švýcarských franků. Cenné papíry velké švýcarské banky ztratily kolem 11%, což bylo historické minimum. Mezitím zdecimovala hodnotu akciového trhu na ekvivalent přibližně 10 miliard eur. No a cena se od té doby vzpamatovala na 4,20 franků. Ve čtvrtek Evropský výbor pro systémová rizika ESRB
identifikoval řadu vážných rizik pro finanční stabilitu, jak dále uvádí Capital. Minulý víkend se na Twitteru objevily zvěsti od pozorovatelů trhů, že velká banka je na pokraji sil. Ve skutečnosti jsou to jen fámy. Ale obchodníci na burze to okamžitě spojili s Credit Suisse. Zároveň jsou s nesplácení podezřelé další finanční instituce, včetně německé Deutsche Bank a francouzské BNP Paribas. Je zarážející, že postižené banky se v poslední době staly terčem hackerských útoků, které jsou v médiích oslavovány jako úniky, údajně kriminálních transakcí, které však jen zřídka vedou ke skutečnému odsouzení za trestný čin. Tyto hackerské kampaně spouští globální mediální síť soustředěná kolem mezinárodního konzorcia investigativních novinářů ICIE, které financuje spekulant s hedžovými fondy George Soros. Podezření z manipulace trhu a insider tradingu je tedy na snadě. Pokud kvůli tomu hrozí celosvětová bankovní krize, bude otázkou, do jaké míry mohou nést úniky a hackery a zúčastněná média a novináři. Jdeme zpátky do Německa, protože tamní situace samozřejmě kolem energetiky a hospodářství se týká i nás. Ztratil Habeck kontrolu nad ministerstvem hospodářství. Částečně si za to může sám. Habeck si stěžuje na měsíční ceny plynu. Než budu pokračovat, vážení a milí posluchači, prosím, nevolejte na studiový telefon, protože dnes máme zprávy, takže telefonní hovory do studia nepřijímám. Určitě budete mít možnost zítra. Habeck si v rozhovoru pro NOZ stěžoval, že cena za kapalný plyn je přemrštěně vysoká. Hovořil o měsíčních cenách, tedy takzvaných měsíčních cenách, které některé země, včetně spřátelených, požadovali a poté vyslali jasné rýpnutí na Bidenovu vládu. Největším příjemcem současné energetické krize jsou USA. Frakovací plyn, jehož technologie těžby masivně a neudržitelně ničí životní prostředí, a v současné používané podobě by mohla mít nedozírné následky, je stlačován s velkou energií a převáděn do kapalného skupenství. Tento skapalnělý plyn se pak z USA přepravuje přes světové oceány i na starých lodích, které byly přeměněny rychle na přepravní lodě LNG, a to s obrovskými náklady. Tito v uvozovkách prodejci duší jsou poháněni těžkou ropou a proto jsou vše jedné ohleduplní k životnímu prostředí a energii. Nové LNG lodě jsou samozřejmě poháněné plynem, který přepravují. To ale Bidenovu administrativu příliš netrápí, přeci jen může svůj ekologicky škodlivý frakovací plyn prodávat do zemí Evropské unie za přemrštěné ceny. Po sabotážích na dvou ropovodech Nord Stream již nehrozí, že Berlín přehodnotí svou politiku a bude stále nakupovat z Ruska mnohem méně ekologický a levný, nebo mnohem více ekologický a levnější plyn. Tato sabotáž hraje dokonale do karet USA. Najednou se německý ministr průmysl Habeck bouří. Stěžuje si na přemrštěně vysoké ceny, které za plyn účtují některé dodavatelské země. Mainstreamový deník Neue Osnabrücker Zeitung doslova píše: některé země, včetně spřátelených, dosahují měsíčních cen. Tento výkop míří přímo na Bidenovu vládu, protože Habeck dodal: USA se na nás obrátili, když ceny ropy vystřelily nahoru.
V důsledku toho byly v Evropě využity také národní zásoby ropy. Myslím, že taková solidarita by byla dobrá i pro omezení cen plynu. Kritika americké administrativy z řad německé spolkové vlády, která je jinak Washingtonu podřízená, tam zřejmě není dobře přijata. Zatím však z USA nepřichází žádná reakce. Washington stále spí a zatím nebyl schopen vzít na vědomí Habeckova prohlášení. Dveře k míru se zřejmě definitivně zavřely. Zelenský dekretem zakazuje jednání s Putinem. Vedení v Kyjevě nyní dekretem, tedy zákonem, zakazuje jednání s Putinem. To znamená, že dialog již není možný. Eskalace války se tedy stává nevyhnutelnou. Jak mimo jiné uvedla německá zpravodajská mainstreamová televizní stanice NTV, ukrajinský prezident přerušil poslední linku do Kremlu po konzultaci s Ukrajinskou radou pro bezpečnost a obranu. Nyní má být dekretem zakázáno vyjednávat s ruským prezidentem Vladimírem Putinem. To ale podle zdrojů z Kyjeva neznamená konec jednání s Ruskem. Chtějí pokračovat v jednání, ale pouze s jinými představiteli Ruské federace. Ale jak to má fungovat, když je Putinovým mluvčím jmenován každý zástupce Ruska? Vláda v Kyjevě chce pravděpodobně vyvinout tlak na Rusy, aby odebrali Putinovi pravomoci. Na takový vývoj to ale rozhodně nevypadá. Tím je cesta k míru nadále blokována. Připravte se na pomoc při katastrofě. Evropská komise očekává v zimě výpadky proudu. Evropská unie oznámila, že se kvůli energetické krizi připravuje na výpadky proudu v Evropě. Je docela možné, že pomoc při katastrofách bude potřeba i v rámci Evropské unie. To řekl v úterý pro redakční sítě Německo eurokomisař pro humanitární pomoc a krizové řízení Janez Lenarčič. Nyní je důležité obrnit se nadhledem. Potřeba humanitární pomoci exploduje nejen kvůli válce na Ukrajině, ale po celém světě. Pak je tu energetická krize. No, ale údajně je Evropská komise na výpadky proudu připravena. Eurokomisař totiž dále vysvětlil, že jeho úřad se připravuje na dva scénáře. Pokud dojde k výpadkům v malém počtu zemí Evropské unie, jiné členské státy by mohly dodávat generátory elektřiny. To je také běžné při přírodních katastrofách. Pokud by však bylo postiženo mnoho zemí Evropské unie, dodávky nouzové pomoci by musely být omezeny. Brusel má pro tento případ takzvané strategické rezervy. Tyto rezervy zahrnují hasičská letadla, generátory, vodní čerpadla a palivo, ale také lékařské vybavení a léky. Během koronavirové pandemie se Evropská komise podle komisaře naučila nereagovat pouze v případě krize. Cituji, už před válkou jsme se připravovali na chemické, biologické a radiologické a jaderné mimořádné události. Jak ujišťuje komisař Lenarčič. A u Evropské komise ještě zůstaneme, protože dále pokračuje skandál týkající se Ursuly von der Leyen a jejich, řekněme, jí uzavřených smluv z BioNTech Pfizer.
Obchod za 35 miliard. Von der Leyenová odmítá poskytnout informace o očkovací smlouvě. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen má vážný spor s Evropským parlamentem. Pozadím je její odmítnutí poskytnout další informace o smlouvě s výrobcem vakcín BioNTech Pfizer. Parlamentní auditoři si stěžují na pochybné pozadí smlouvy za 35 miliard eur až na 1,8 miliardy dávek vakcíny, a to do roku 2023. Von der Leyenová se prý na klíčových bodech smlouvy dohodla na osobních jednáních se šéfem Pfizeru Albertem Bourlou před oficiálním jednáním. Není přesně známo, o čem se jednalo, protože předsedkyně komise odmítla poskytnout jakékoliv informace. Evropský parlament nyní zvažuje napomenutí von der Leyenové, jak informoval Berliner Morgenpost. Záda von der Leyenové kryje i česká komisařka Jourová, která již dříve ke zmizelým SMS zprávám mezi von der Leyen s Bourlem uvedla, že se takové zprávy jednoduše nemusí archivovat. Kritici vidí neformální jednání jako předběžná jednání. Obecně je velká část smlouvy mezi Evropskou unií a BioNTech Pfizer nejasná, protože není veřejně přístupná. Nejsou známa především práva a povinnosti smluvních partnerů v případě odpovědnosti, o kterých zde bylo rozhodnuto. Jediné, co je jasné, je, že v květnu 2021 si Evropská unie objednala přibližně 900 milionů dávek vakcíny na roky 2022 a 2023 a zajistila si opci na dalších 900 milionů dávek. A poslední zpráva, ke který se dneska dostaneme, se týká Itálie, protože Rusko opět dodává plyn do Itálie. Nedávno byly zastaveny nejen dodávky Gazpromu do Německa, ale i do Itálie. Středomořská země má ale nyní opět dostávat plyn od ruského státního podniku. Po krátké přestávce dodávky chce Rusko znovu pumpovat plyn přes Rakousko do Itálie. Řešení problému bylo nalezeno u italských zákazníků, jak oznámila ve středu ruská státní společnost Gazprom na zpravodajském kanálu Telegram. Rakouský provozovatel souhlasí s přijetím tzv. Nominací na přepravu, které umožní obnovení dodávek ruského plynu. Italská státní skupina a největší dovozce plynu Eni již dříve oznámila, že chce Rakousku vyplatit záruky, aby Alpská republika opět předávala plyn Itálii. Gazprom o víkendu zastavil dodávky plynu do středomořské země. Ruský energetický gigant uvedl, že kvůli novým předpisům již nebyl schopen převést 20 milionů eur na bezpečnostních zárukách na rakouského přepravce. Eni proto prověřuje, zda dokáže sehnat peníze místo Gazpromu, aby mohl být tranzit v Rakousku obnoven. Itálie odebírá ruský plyn plynovodem, který vede přes Rakousko. Italská skupina neviděla jako důvod zastavení dodávek absolutně žádné geopolitické důvody. Problémy spíše nastaly s platebními údaji v rublech nebo eurech. Tak, vážení a milí posluchači, to je pro dnešek ode mě vše. O ropě a OPECu si povíme zítra ve vysílání s Vladimírem Kapalem a já se samozřejmě na vás budu těšit a přeji vám pěkný a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.